na tom panským dvoře, ve tmavý komoře vypustil pacholek duši. Do rakve jej dali, žalmy vyspívali, tak jak se k mrtvole sluší. S Bohem buď, pacholku milený, richtářem toliko soužený. S Bohem buď milený, pacholku, pohřbíme tě na zeleným pahorku. Druhýho dne po smrti výkorak ve šramotí pacholek z mrtvejch vstal. V ruce černou kosu utřel sopel z nosu, k panskýmu dvoru sedal. Ty moje kosičko vroubená, na lidské hlavy stvořená, dnes v noci budeš mít práci, pacholek z hrobu se vytrácí. Na tom panským dvoře, na okno richtáře, o půlnoci kdo si klepe. Okno svý otvírá, ruka kosu svírá, po těle celej se třepe. Co tady děláš, pacholku? Vždyť máš bejt na zeleným pahorku. Jdu vám popřát dobré noci. Hlava se kutálí po koberci.